Hej, vítám vás u dalšího videa a omlouvám se, že dlouho žádné nevyšlo, ale měla jsem bez žádnou inspiraci. No a stále mě nic pořádného nenapadlo. Původně jsem chtěla udělat animaci, která jsem zdála ve všech ohledech skvělá a dokonalá. Jenomže pak, když jsem se chtěla do ní druhý den pustit a přečla jsem si své zápisky, vyšlo najevo, že je to ta nejstupnější věc, co mě kdy napadla. No a byla jsem zase na začátku. Pak mě napadlo, co takhle udělat nějaký speed art. No, jenomže, má představovat začala stávkovat a mě nedápadlo nic, co bych mohla nakreslit. Ještě tu byla další možnost. Co udělat další díl? Tří slov. Jenomže. Pak mě napadlo, co takhle udělat video. O tom, jak nevím, co udělat za video. Jenomže, jak ho nazvat. Hmm. Co takhle? Video s velmi originálním názvem. Já vím, je to hodně špatné. Omlouvám se, že tohle video není tak moc dlouhé, ale nic lepšího mě nenapadlo a už jsem byla opravdu moc zoufalá. Doufám, že se vám video aspoň trochu líbilo. Byla bych moc ráda, kdybyste dali like či odběr a do komentářů mi napsali nějaká téma na další video, protože trpím nedostatkem nápadů. A tak zase u dalšího videa. Ahoj!